Video vzniklo ve spolupráci s borci z Czech Defense, kteří pravidelně přináší aktuality z vojenského prostředí. Díky za to. Česká armáda modernizuje a technika, která již dávno měla zdobit pouze muzea nebo strejdův dvorek namísto armádních vozových parků, už tak činí. Rozjela se totiž obrovská vlna modernizačních projektů a přestože se ještě nejedná o nákup vesmírných lodí, které přijdou až tak za 2-3 roky, dejme tomu čas, i tak už ale do naší malé zemičky dorazila neméně zajímavá technika, která nezanedbatelně posílí bojovou sílu naší domácí armády. Ti bystřejší z vás, tudíž vy všichni, jste z mého tlachání už určitě pochopili, že mám na mysli právě nové tančíky Leopard 2A4, jejichž úkolem bude postupně vytlačit stárnoucí stroje z dob sovětské éry. Na internetu už proběhlo několik diskuzí a hádek, samozřejmě zejména těch facebookových, to už je takovou tradicí, o tom, proč jsme pořídili právě tyto německé mašiny namísto jiných platform, které se rovněž nabízely, a jestli jsou vůbec Leopardy lepší než naše tanky dosavadní, což je tou zásadní otázkou. V reakci na to jsem vytvořil dnešní video, ve kterém si dopodrobna pod mikroskopem porovnáme nový český tank Leopard 2A4 s vysloužilými českými téčky, počínaje jejich historií, přes jejich specifikace, tloušťky pancíře i palebné síly, až po zhodnocení jejich plusů a mínusů. Počáteční medailonek byl vyčerpávající, huba mi jede dál, proto úvod, ať je ten tam, my už se vrhneme na pravou podstatu dnešního videa. Nový český tank Leopard 2A4. Historie tanků. Abychom mohli postoupit k samotné srovnávačce, je zapotřebí znát background obou tanků. Slyšeli jsme o nich, mnoho z nás je ovládalo, dokonce i v některé hře, ale známe vůbec jejich historii. Paradoxně, tito tankoví rivalové, jeden původem ze západního, druhý původem z východního bloku, mají ku podivu společnou historii, která se na počátku toho všeho protínala v jednom bodě. Ten pomyslný bod se nazývá tank T-64. Ano, slyšíš dobře. Oba dnešní tanky vzešly na stavebním kameni naprosto jiného, tedy třetího tanku, byť tedy každý trochu jiným způsobem. Příběh se má tak, že v 60. letech Sověti zahájili výrobu hororového tanku, minimálně tedy pro státy NATO, a tím hororem byl právě nám všem známý tank T-64, jenž měl být vyzbrojen hrůzným přelomovým 125mm kanónem. Hrůzné to pro Západ bylo z důvodu, že jejich tanky, ku příkladu takový německý Leopard 1 v té době, neoplýval kanónem tak veliké ráže, pouze 105mm. To na Západě, po zpravodajském zjištění této informace, okamžitě vyvolalo start vývoje nového standardizovaného tanku pro armády NATO. O jehož vývoj se měly postarat německá zbrojovka Krauss Maffei s americkou automobilkou General Motors. Práce probíhala znamenitě. Výsledkem toho všeho měl být, a když už slyšíš měl být, tak už si dokážeš domyslet, že se něco v procesu pokadilo. Bitevní tank Kampfpanzer 70, který měl dokonce nést kanón o ráži 152 mm. Vzhledem k tomu, že projekt tohoto nového tanku NATO diametrálně překročil plánované náklady, a to ve výši 800 milionů marek, v přepočtu na dnešní české koruny 9,6 miliardy, byl v roce 1971 ukončen na dobro. Na dobro! Mezitím ale sovětská polovička neotálela. Téhož roku, co byl projekt tanku NATO ukončen, už přicházela s tankem novým pod označením T-72. Problém nebyl v tom, že by T-64 byl špatný stroj, to vůbec ne. Ba naopak, byl možná toho času nejpokročilejší konstrukcí bitevního tanku na světě. Problém spočíval v jeho ceně. Tank T-64 si z ekonomického hlediska nemohli dovolit spojenci Varšavské smlouvy, tudíž musel být zahájen projekt nového tanku, který by byl značně levnější. No a takzvaný mobilizační model zastala právě nově vznikající mašina T-72 s naprosto identickým kanónem, který byl na tanku 64. Později se T-72 stala nejprofláklejším tankem států Varšavské smlouvy a nejenom, že byly rozváženy do řady dalších zemí
zemí světa. Některé z nich si je dokonce i sami licenčně vyráběli. Třeba jako Polsko či Československo. Naše první T-72 mimo jiné vyjela z domácí továrny v roce 1981. O jejich vysoké kvalitě svědčí i fakt, že jich dohromady bylo vyrobeno přes 25 000 kusů a ty ještě dodnes užívá 42 států světa. Dominují pak hlavně u zemí třetího světa. My se ale musíme obloučkem vrátit za hranice NATO, kde jsme skončili u zániku tanku Kampfpanzer 70. Konec vývoje tanku to sice byl, ne však konec úplný. Z popele tohoto stroje později vzešly dvě legendy. Na americké straně to byl M1 Abrams a na té německé právě tank Leopard 2, který prošel 5 lety usilovného vývoje a první kusy tanku byly předány Bundeswehru až v roce 79 v době, kdy už T-72 dávno aktivně po světě sloužily. Ve všech ohledech předčil Leo 2 svého předchůdce Leoparda 1 a zároveň si získal status prvního západního tanku se 120 mm kanónem. Dodnes bylo této německé šelmy vyrobeno cirka 3600 kusů a je v užití 22 států světa, zejména potom států evropských. Nicméně, teď už knihu historie, vraťme zpátky do šuplíku. Tank Leopard 2 a T-72 nyní postavíme face to face proti sobě. A to pod značným drobnohledem. Pojďme na to. Tanky pod rentgenem. Správného tankistu, ať už se jedná o skutečného Přáslavického nebo virtuálního, vždy jako první zajímá, co jeho pancéřovaná šelmička skrývá pod pokličkou. My se ale podíváme rovnou pod pokličky 2 a podle specifikací se podíváme, v čem se oba tanky navzájem liší, případně v čem je daný tank lepší. A samozřejmě pro největší autentičnost budeme porovnávat modernizace tanků, které reálně v Česku máme, tudíž Leopard 2A4 a T-72 M4CZ. Markantním rozdílem, který tě hned prakticky lepí do ksichtu, je počet a rozmístění osádky. Zatímco T-72 veze na palubě 3 vojáčky, v rozmístění řidič uprostřed, velitel na pravoboku, bráno ve směru jízdy a střelec na levoboku, Leopard 2A4 má členy osádky 4, a to kvůli absenci nabíjecího automatu v rozložení, které nyní máte tu čest vidět. Řidič vepředu, ne však uprostřed, ale napravo, za ním střelec, poté velitel a nabíječ. Zároveň je hezky vidět, že osádka má kolem sebe mnohem více místa, tudíž se může nabažit mnohem většího komfortu, na který se potom bude hezky vzpomínat, pokud to osádka na bojišti koupí. Co se týče pancéřování, nejsilnějším místem u obou tanků je, dle očekávání, čelo věže. U T-čka to dělá 1200 mm proti střelám HEAT. Naproti tomu u Lea je to nižších 808 mm proti střelám stejného typu. Pancíř předního trupu opět mluví ve prospěch 72, kdy jeho tloušťka odpovídá 11 mm oproti 700 mm u Leoparda. Boky má však pro změnu mnohem odolnější Leopard o síle až 400 mm na rozdíl od M4, u které to dělá pouhých a na nejvýš 800 mm. Nyní vám promítnu všechny specošky obou tanků a já jen vyzdvihnu ty nejzásadnější rozdíly, které začínají u váhy. T-72 je značně lehčí oproti Leopardu, nicméně, nenech se mýlit, i přesto je Leopard rychlejší, neboť má pod ocelovou skořápkou mnohem výkonnější motor. Rychlosti jsou uváděny na silnici, stejně jako dojezd, který zase hraje pro změnu ve prospěch M4. Samozřejmě nižší váha rovná se nižší spotřeba, laicky řečeno. Co ještě bije do očí, tak výška tanků. T-72 má nižší siluetu, což představuje v určitých situacích výhodu. To samé maličkatá věž. Při zajetí tanku do okopu vzniká těžko zaměřitelná nebezpečná zbraň. A když už si do huby beru slovo zbraň, Leopard se může pochlubit precizním 120 mm německým kanónem od Rheinmetallu pod označením L-55. Původem sovětské T-čko pak 125 mm kanónem 2A46. Čem Leopard 2A4 drtí svého oponenta? To je ta důležitá otázka dnešního videa. Rozdělme to do tří škatulek. Tou první je mobilita.
Abych tedy začal, přestože je Leo o několik jednotek tun těžší než T-72, nabízela by se tedy domněnka, že bude taky větší šnek. Není tomu ovšem tak, a to díky výkonnějšímu motoru oproti T-čku. 1500 koní pod kapotou německé šelmy zajišťuje vyšší maximální rychlost. Dále, díky delšímu podvozku u Lea, je právě on schopen operovat v náročnějším terénu s příkopy a přírodními překážkami daleko lépe než T-72, pro kterou by bylo něco obdobného, jen stěží sízné. Jediné omezení vzhledem k vyšší váze u Leoparda 2 tkví v překonávání určitých mostů, stejně jako u tebe, když přibereš po Vánocích, praská pod tebou plovoučka, nic zvláštního. Z hlediska mobility, respektive z hlediska řízení, je zde ještě jedna poněkud významná odchylka. V Leopardu 2 je totiž nově volant oproti, a omluvte mi ten neodborný výraz, páčkám u 72 a šofér u Lea sedí napravo, což představovalo malou turbulenci při výcviku českých osádek tanků v Německu, které byly doposud zvyklé na řidiče vprostřed. Poté má řidič Leopardu i další výhody, například i tu v podobě bočních periskopů, které zvyšují řidičův rozhled, zlepšují orientaci a usnadňují jízdu vpřed. A neopomeňme ani lepší topení uvnitř, neboť spokojený voják v teploučku rovná se bojeschopný voják. Výzbroj. Tak jak jsem už dneska nakousnul, osádka tanků nám prodělala početní změny. U Leopardu se skládá osádka ze 4 členů, což je o jednoho vojáčka více než u T-čka. Důvodem je nabíjecí automat. Zatímco Leopard spoléhá tradičně na živého nabíječe, T-72 má místo lidské síly nabíjecí automat. Teď je otázka, co je lepší. No, těžká otázka. U Leoparda vzniká výhoda v tom, že je v prvním okamžiku schopen vysypat rychleji prvotní střely za mnohem kratší dobu, než by to svedl nabíjecí automat u T-čka. Pak se doba přebíjení snižuje, nabíječ se postupně unavuje, pokud tam tedy zrovna nesedí Jakub Angel nebo nasypaná zvířata mu podobná. Oproti tomu T-72 nabídne konstantní rychlost střelby, což pak naproti tomu představuje výhodu při delších přestřelkách. Samozřejmě za předpokladu, že tank nebyl zničen. Je tady ale ještě jedna důležitá informace, a to, že zásadní nevýhoda nabíjecího automatu lpí v riziku jeho poškození. To by sebou přineslo razantní snížení rychlosti palby ze standardních 7 ran za minutu na jednu ránu za minuty dvě. To už je lepší házet kameny. Já jsem se přihrál kamení. V konečném důsledku je tedy schůdnější řešení u Leopardu. Co je ještě potřeba vypíchnout, Leopard 2 se může pyšnit preciznější stabilizací kanónu, čímž je zvýšena pravděpodobnost zásahu cíle už při prvním výstřelu. Německá preciznost zde opět zastala své místo. Přežití na bojišti. Byť tloušťka pancíře i menší silueta hrají ve prospěch starší M4, ve prospěch pak už v žádném případě nehrají kritické nevýhody tohoto stroje, které jeho přežití na bojišti zásadně snižují, a to zejména díky problematickému uložení munice dole pod věží, kdy při zásahu 72 například jen hloupou minou pod středem tanku hrozí okamžitá expoze několika desítek kusů uložené munice, což by vedlo k instantnímu usmrcení osádky. Obecně tohle je velký problém všech ruských tanků. Tankisto, proč tedy Leopard? Myslím si, že z mého monologu celkem jednoznačně vyplynulo, že nový český tančík v celkovém důsledku předčil doposud aktuální stroje ve výzbroji 72. Samozřejmě informací bylo mnoho a já tvému zatíženému mozečku teď pomůžu v pár větách sesumarizovat, proč se tedy Leopard 2A4 stal favoritem české armády. Za prvé, jeho pořízení dává České republice unikátní přístup k novým technologiím jiným než u M4. Zároveň to přináší naší armádičce otevřené dveře spolupráce s ostatními státy NATO, které již dávno mají Leopard ve výzbroji. Ať už se bavíme o Slovensku, Polsku, Rakousku, celý výčet evropských států mající Lea v užití, ostatně nyní vidíš. Další důležitý argument je logistika. U T-ček už náhradní díly nejsou snadno k dostání. Navíc se jedná o ruský tank, což taky není optimální. Naproti tomu servis, údržba a možnost dostání náhradních dílů u Leoparda je už jiná pohádka.
Díky spojencům z Leopardy okolo nás tohle nepředstavuje žádný problém. Jednotnost se spojenci je prakticky výrok, který tohle všechno podtrhuje. Nakonec to nejdůležitější, co si o novém tanku myslí naši vojáci. Třeba ta v kanonu za té jízdy je úplně úžasná, excelentní, pane majore. Spokojení. To my jedeme, přijdeme, že jedeme strašně rychle. O 25 jsme jeli. 25 a prostě drefujeme, to je nádhera. A co si o novém českém stroji myslíš ty? Byl to krok správným směrem, nebo existuje snad vhodnější platforma tanku, jako K2, Abrams nebo Challenger, které by byly pro Česko vhodnější alternativou? Napiš mi svůj názor určitě dolů do komentáře, budu se těšit. Pro více informací doporučuji sledovat vojenský magazín Czech Defense, který přináší pravidelně aktuality z vojenského světa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň zanechat like, odebírej můj kanál a sdílej tohle video mezi další vojenské nadšence. Připomínám i možnost zakoupení kávy jako podporu kanálu Tankista. Děkuji vám za sledování videa a brzy na viděnou.